Takže ahoj, já jsem Jana, jestli mě znáte. A budeme natáčet z médií Hater. Challenge, zkus mě rozesmát. Takže začínáme. Takže jako první vám ještě řeknu, že jako vždycky dělám tady blbiny. A můžu u toho pustit hudbu to Apple Pen. Jo, to bude sranda. Tak vám to potom pustíme nakonec. Ok, jdu do Takže jdeme na to. A mě musí jít vidět. Takže já ji rozesmívám. Tak ty to otoč na mě, protože já ti to ukážu, jo? Tak ale já budu tam. Aha. Takže Něci, tady nepoliješ kaval, takže pidi se tady podložím a jdeme tak. Já to olíznu. Tak ještě. Král, který sleduje Elza. A jdou mi vidět poďáry. A já si jen kusila. Nikdo tu nejde. Nikdo tu nejde. Jo, vlastně. Aspoň budu na YouTube, dejte dolů. Uleva. Proč to nevyplivneš, nevadí. Potřebuju rychle taxíkem do Mexika. Už to spolkla. Ty jsi to vyplivla? Ne, spolkla. Co děláš, Franku? Jano. Druhý pokus. Mexiko, toč domov můj domov je New York. A Mexiko, ano víč. Ten vás jsou hodně zblížený. A tebe je taky zblížené s Mexikem. A hlavně skákání do mračných kaluží. Ahoj, já jsem Kokeko. Tahle je můj bratříček tam. A moje maminka. A tohle je můj tatínek. Prasátko Pepina. Prasátko jde na hřiště. Maminko, pojď si pospíšit. Tomíku, nebreš. Já umím skákat do písku, to je kouzlo, hele? Škoda, že to nejsou vlátivé kaluže. Teď jedu. Já jsem špinavá. Prasátko Pepina. Prasátka Pepina. Za chvilku tohle ukončíme. Ale ještě ne. Co? Prosím, rozesmívejte mě. Ok, teďka jdu já. To už stačí. Takže jdeme na to.
I can't like Takže to byl první pokus. Musíme se připravit. I když tady jde paní. A kouří. Jo. Mimochodem, tohle, ten idiot vedle mě, je milý hejtr. Tak jako mě natoč, ne? A ne tvoji hlavu. Dej to sem. Takže já jdu spát. Vidíte, vyhrála jsem. Takže tohle je mladý hejtr. Dám vám zase do popisku její jméno. Ať se na ní můžete podívat. A dejte, radši to dokončím sama. Dejte like, odběr, koment. Je, Beruška. To jste ji neviděli. A přímo na tady téhle lavičce jsem spadla a strašně mě bolí břicho. Počkejte, ještě se podívejte, prosím, tady, jak zabijeme Berušku. My ji musíme zabít, protože ona žere ty druhé, protože ona nemá světeček. Takže ji musíme takhle hezky zabít. Takhle. No. Vidíte, tady jsou všude brouci, to je úplně super. Ne, Spadla? Počkat. nevidíme to. Fuj, tohle nechceme vidět. Zabíjet Berušku. To je opravdu atentát. Evo, ty, jo, už je mrtvá, dobrý. A vy natočíme i na můj kanál, se můžete podívat, natočíme to samý. No, skoro to samý. A nebo jí to přepošlu přes Bluetooth a pak to dá tam tak. Ne. Já Ne. Emo, uvidí to asi Sabina a tak. Jo, takže se kroč. No a to je jedno. No a to je jedno, všechno ti je ukradený. Mimochodem, Sabina je naše spolužička strašná. Nesmíme jí pomlouvat. A sama říká, že tohle, co natáčíme, je kravina. Posuďte to sami. Nejenom tohle. Natáčíme ještě větší blbiny. Mimochodem, Falenka taky začíná a teďka vydělává. Teďka má přes 100, skoro 400 odběratelů. Mě bolí zadek. Emo, nebudeme sprosté. Já si řeknu. Já říkám, že mě bolí zadek. A to sprosté slovo. A zakončíme to na pyramidě. Takže ukončíme to tady z pyramidy. Počkejte. Ema teprve leze. Ahoj. Ale já už jsem nahoře, jak vidíte. A já ne asi jako. Nasofne. Emo. Uvidí to celý svět a budeme nejslavnější March a middle hater. Ne, Maggie. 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 Maggie hater. Takže ukončíme to z takové. Mě nevidíte. Z takové výšky to zakončím. Mě nevidíte? Ne, nevidíme. Kože se mi. To bylo moje tělo. Takže dokončíme to na 10 minut. Což bude asi tak pár sekund. Emo, tak pojď sem, ty vole. 10. Až už je špičky, čivojna. Tam něco řežou. To bude konec. Takže čau. A čau.